Vieš, koho ja mám kouča? Môjho manžela. Vieš, aká je jeho taktika? Čím viac som ja zrútená, tým viac on je na mňa odporný a ešte má, že vidíš, a chcela si to? Ty si chcela kandidovať? A čo si čakala? A čo sa teraz sťažuješ? Tak já myslím, že musíme naše manžely seznámit, protože i já mám takového kouče, který se mnou prochází životem a je to můj muž a má úplně stejnou retoriku. Tu je Veronika a Danuše a naše duo z Bruselu. Podcast Duo z Bruselu vznikol s podporou europarlamentnej frakcie Renew Europe. Milí posluchači, vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu Duo z Bruselu. Dneska budeme mít mimořádné téma. Veroniko, těšíš se na něho? Ja musím povedať, že ja sa na túto epizódu teším asi najviac zo všetkých. Nedá sa to úplne povedať, ale mám pocit, že ja si z nej veľa odnesiem, lebo budeme sa rozprávať o sebarozvoji, sebadôvere, kritike a veľmi chcem od teba veľa k tomu počuť, takže ja sa teším. To jsme dvě, protože to stejné si myslím já a já se vždycky ráda učím od ostatních, takže očekávám, co se dozvím. A začnu hned z hurta. Co tě přimělo k tomu vstoupit do politiky? Co byl ten impuls, který tě přesvědčil k tomu vstoupit do politiky a vlastně kandidovat do Evropského parlamentu, protože asi ten první impuls je většinou národní parlament a ty si se stejně jako já rozhodla a rovnou pro Evropský parlament. Tak ty si mala ešte ten predstupeň tej prezidentskej kandidatúrky. Toto sme my nemali. To je taká epizódka. Ako epizódka podcastu. Nie, inak aj ja som tú kandidatúru sledovala a veľmi som ti fandila, veď aj preto sme ťa potom do tej silnej zostavy, ktorú som teda moderovala pre tých a pre tie, ktorí netušia, čo som robila predtým, tak ja som moderovala reláciu vo verejnoprávnej televízii, teda v ekvivalente Českej televízie na Slovensku. Teraz už tá televízia na Slovensku... Už to není ekvivalent. Otázka je... Dobre, nepúšťajme sa do tejto debaty. Jednoducho bola verejnoprávna televízia na Slovensku, stále existuje, len sa volá inak. No a tam som moderovala reláciu, ktorá bola zameraná na zaujímavé ženy v tom verejnom živote, v akejkoľvek sfére. Pretože stále, a tu sa chcem aj teba opýtať, stále trošku panuje taký zvyk na Slovensku, že väčšinou vidíš tých istých odborníkov, mužov, ktorí sa vyjadrujú, ja neviem, k ekonomike, často aj k politike, že tí analytici bývajú častejšie muži ako ženy. No a táto relácia, ona mala za cieľ ukazovať práve, že máme na Slovensku obrovské množstvo žien, odborníčok. A veľakrát som si uvedomila, ako to narúša tie stereotypy, že som dostávala reakcie, že mne už prekáža, keď som prepínal a videl som tam tie 4 ženy sedieť a klábosiť. Vieš, že 4 ženy, keď sedia, tak klábosia, ale 4 muži, keby sedeli, tak rozoberajú politickú situáciu. No a nutno povedať poslednú vec, že vlastne my sme tam preberali témy politické, spoločenské, nebola to relácia o ja neviem, make-upe alebo o niečom, čo si stereotypne niekto vlastne zväzuje s tou ženskou odborníčkou. No takže toto bola moja bývalá kariéra a veľmi rýchlo teda k prechodu do politiky. Situácia na Slovensku je náročná, tak si povedzme, politicky a vlastne bolo to po voľbách do Národnej rady, kedy prišiel znova Robert Fico a štvrtýkrát prevzal vládu so svojou koalíciou a tá atmosféra v tej politike bola veľmi mužská, veľmi mačoistická. V čase, kedy ja som vlastne dostala ponuku kandidovať od Michala Šimečku, lídra Progresívneho Slovenska, do Európskeho parlamentu, lebo teda ja som vyštudovala politológiu a hovorím jazykmi, aj anglicky, aj francúzsky a podobne, tak v tom čase vrcholila v našom slovenskom parlamente debata o premlčacích dobách znásilnenia, ktoré boli súčasťou toho nového trestného zákona, ktoré tá nová vláda tak veľmi rýchlo priniesla, lebo to potrebovala rýchlo presadiť. No a tam padali také nenávistné výroky a také, povedala by som, že nechcem to úplne zovšeobecniť, ale že neviem, či by to úplne ženy takto vedeli pomenovať. A muži hovorili, že muži politici, ktorí sú v Národnom parlamente slovenskom, že hádam si, žena všimne, že je znásilnená, tak na čo potrebujeme dlhé premlčacie doby a podobne. Jednoducho bolo to pre mňa taký vrchol už toho ľadovca, že od toho septembra 23, kedy prišla tá nová vláda Roberta Fica Staronová, tak sa to tak stupňovalo a veľakrát sme aj my v tej silnej zostave mali debaty o tom, že treba nových ľudí v politike, treba viac žien v politike, že treba to trošičku obmeniť, aby ten narratív, aby to, čo sa rozpráva, bolo možno aj trošku inak podané, aj z trošku inej perspektívy. No a zrazu som ja dostala tú ponuku a hovorím si, že či by nebolo pokrytecké teda teraz povedať, že
áno, ale ja nechcem. Niekto iný nech ide, takže nedalo sa to už kratšie povedať, takto som sa to snažila zhrnúť do jednej nejakej celistvej odpovede a tá politika nebola na mojom to-do liste, na tých mojich plánoch, lebo ja som bola celkom spokojná v tej mojej moderátorsko-novinárskej práci, ale jednoducho prišiel taký moment, kedy som cítila, že môžem niekde možno byť užitočná a teda sme sa dali na tú kandidatúru a celá tá kandidátka Progresívneho Slovenska do eurovolieb, ktoré sme potom aj vyhrali, bola naozaj postavená z veľkej väčšiny na nových ľuďoch, ktorí prišli z iných odvetví a ktorí vlastne ako keby mali priniesť trošku nejakej novej energie. Ale ty mi povedz, teda ty si išla do prezidentskej kandidatúry prvýkrát. To musíš mať veľkú sebadôveru, nie? Je to tak? Že keď si povieš, že ja idem na prezidentku. No musím říct, že to je velmi těžké rozhodnutí říct si sama sobě tu větu, já budu kandidovat na prezidentku České republiky. Nebylo to jednoduché rozhodnutí a když jsem to poprvé vlastně řekla mému muži, tak on jel někde na kole a říkal, že to vnímal tak, jakože říkal si jo, tak přijedu domů a promluvíme si o tom, jakože to vlastně ani nebral vážně. A potom, když pochopil, že to myslím úplně vážně, tak mu trošku stuhla čelist, ale musím říct, že to moje rozhodnutí přišlo v covidu, protože pro mě covid byl obrovským procitnutím v tom smyslu, že tehdy já jsem byla rektorka univerzity, to znamená ta nejvyšší exekutivní úroveň a já jsem musela brát na sebe odpovědnost a činit rozhodnutí často, které neměly legislativní oporu. Takže to bylo skutečně velké vystoupení z komfortní zóny a já jsem najednou vlastně viděla, jak spoustu lidí, kteří v normálních časech chtěli mít práva o všem rozhodovat, tak najednou nechtěli o tom rozhodovat, protože si začali uvědomovat, že s tím je spojená osobní odpovědnost. A já jsem vlastně zjistila, protože některé věci, které jsem udělala, ukázaly se dobře, tak jsem zjistila, že vlastně člověk má dvě možnosti v životě. Buď může sedět v koutě, v křesle a nadávat a kritizovat, že je všechno špatně. Plačkať, ako to ja volám. Plakat, ano. A nebo prostě může jít se svou kůží na trh, může vystoupit z té komfortní zóny a může se snažit o to, aby se ta situace změnila. No a proč Evropský parlament? To se mě ptali všichni, proč ne Národní parlament, proč potom Evropský parlament po té prezidentské kandidatuře? No protože já jsem vlastně byla strašně unavená, nevím, jak je to na Slovensku, ale z toho, že u nás je ten narrativ oni v Bruselu. Že se vlastně nedokázali jsme lidem vysvětlit, že to není oni v Bruselu, že to jsme my v Bruselu. Že každý stát tam má svoje zástupce a že to, jak jsme úspěšní, závisí na nich, na jejich práci, jestli jsou schopni něco ovlivnit. A tak jsem si zase řekla, že bych to taky mohla vlastně kritizovat, ale že mám možnost vlastně vystoupit z té komfortní zóny a zkusit ukázat, že to jsme my v Bruselu, nikoliv oni v Bruselu a že když člověk usilovně pracuje, tak prostě dokáže ty věci změnit a já si prostě nedokážu představit, že naše dvě země by nebyly v Evropské unii. Já chci, aby moje děti vyrůstaly v Evropské unii a jejich děti vyrůstaly v Evropské unii, tak prostě se chci pokusit v roli poslankyně Evropského parlamentu ukázat, že to má dopad na kvalitu života lidí a že by od těch zástupců lidé skutečně měli žádat práci a ptát se jich, co jste reálně udělali pro nás v České republice. No a ten, kdo skutečně reálně pracuje, tak nemá problém odpovědět, co tady reálně prosadil a udělal. Ako si reagovala, ak také prichádzalo, na to, keď si teda primárne išla a zobrala si to žezlo tej prezidentskej kandidatúry, na také reči, že či sa na to cítiš, či si dostatočne dobrá. Neviem, hovorím, nechcem ti tisnúť niečo, čo nebolo povedané, ale ja som sa s týmto stretávala, že a prečo si myslíš, že môžeš? Prečo si myslíš, že si natoľko kvalifikovaná, aby ťa ľudia volili? A ja som si vlastne uvedomila veľmi rýchlo, že pokiaľ ja túto otázku nebudem mať v sebe jasne zodpovedanú, tak potom nikdy nebudem uveriteľná a autentická. Ale bol to pre mňa proces a vždy ma to tak pichlo a mala som trošku pocit, že viac sa toto kladie ženám, lebo stále nie sme také zvyknuté na tie ženy v tej politike ako mužom. Já bych to rozšířila. A to slovo, které velmi často padalo, byla ambice. Ambice. Bylo poměrně zajímavé, že otázku na to, jestli máte ambici,
tak dostávají jenom ženy. Muži takovou otázku nedostávají, protože to je přece logické, že muži mají ambice, ale když je mají ženy, tak je to vlastně něco nového a jiného, proto se nás vždycky všichni ptali na to, jestli máme ambici. Ty otázky samozřejmě přicházely a já si myslím, že jsem to v sobě měla poměrně jednoduše vyřešeno, protože si prostě myslím, že každý, kdo má nějakou životní zkušenost, už byl v nějaké roli, kdy řídil a my jsme byli jako v situaci, kdy skutečně to, co jsme měli posledních 10 let jako v roli prezidenta, byl člověk, který rozděloval společnost, táhl nás k Číně, k Rusku. Takže to byly pro mě ty zásadní důvody. Já jsem prostě chtěla mít bezpečnou Českou republiku, chtěla jsem, aby lidé se spíše spojovali, což teda musím říct, že ten výsledek, i máme prezidenta, který se snaží spojovat, ale ten výsledek je takový a vidíte to i na Slovensku, že kvůli sociálním sítím je prostě skutečně strašně velká radikalizace společnosti, ty zákopy jsou hluboké a já si myslím, že to je o nějakém zdravém sebevědomí. No dobre, čo je to zdravé sebavedomie? Máš ho prirodzene, alebo si na ňom pracovala? Lebo já si myslím, že já ho nemám. Určitě ho máš. Já si osobně myslím, že je to věc, kterou člověk získá tím, co v životě dokáže, že se prostě opakují situace mimořádné, které už jakoby zažil, ví, jakým způsobem je má řešit. Myslím si, že to člověk získává nějakou jakoby životní zkušeností, pak samozřejmě máme bohužel sebevědomé nějaké poslance, třeba za nimiž je obrovské prázdno, protože žádné takové zkušenosti nebo výsledky práce za sebou nemají, to je věc druhá. Ale ano, ženy mají obecně problém se sebevědomím, ale je potřeba nahlas říkat a ukazovat, ne, máme stejné odborničky, máme dostatek analytiček, političek, žen schopných tyhle ty funkce, věci vykonávat, ale těch mužů se na to nikdo neptá. Jestli máte sebevědomí na to dělat prezidenta, ta otázka nikdy nepadla. Ta veřejná role političek je většinou spojená s velkou dávkou kritiky. My se s tím musíme nějakým způsobem vyrovnávat, tak jak ty se vyrovnáváš s kritikou, protože to já vím, když hovořím s mladými lidmi, s mladými ženami, že to je vlastně věc, kterou překonávají úplně nejhůře, protože část té kritiky je samozřejmě na vzhled, část je na to, že jsou hloupé, další část je na něco jiného. Tak jak ty s tím pracuješ? Tuto ja vždy každému hovorím, že to si človek zvykne. Je to strašné, ale je to tak. Ja keď si porovnám, ja som začínala v tom verejnom živote ako redaktorka spravodajstva 23-4 ročná možno. Ešte ako partnerka niekoho, kto bol známy, to znamená, už bol ten reflektor na mňa nejakým spôsobom trošku svietil a tie kritiky prichádzali zo všetkých strán stále, také, že na výzor, z toho si ja nerobím, že už absolútne nič. Ale že vôbec. Asi aj preto, že mi až tak nezáleží na tom, že viac mi záleží na tom obsahu ako na tom výzore. Čiže ja som si naozaj na každú časť svojho tela vypočula, alebo teda respektíve skôr prečítala absolútnu kritiku. Od nosa cez... No všetko proste. Takže to už si taká, že dobré, že estetiku má každý inú. Dlhšie som pracovala s tým, keď niekto presne spochybňoval ako keby tú moju hodnotu v tom, že či som dosť dobrá. A je to aj, treba to hovoriť, aj Zuzana Čaputová, naša bývalá prezidentka Slovenska, veľa o tom hovorila, že tá kritika je iná na tie ženy. Že spochybňuješ vlastne tú ich... Kompetenciu, presne. Že kompetencia sa spochybňuje a toto je niečo, na čo som si musela tiež zvyknúť, ale ako jeden príbeh za všetky, bola som v jednom rozhovore teraz v pondelok a takom politickom s druhou europoslankyňou z inej politickej strany. A keď som si len prebehla komentáre na YouTube, čo teda je výkvet akože sám o sebe, tak väčšinou je to také, že aká som ja hlúpa. Hlúpa, že som. Nie, že by nejaký argument alebo niečo, ale že hlúpa, mladá, čo ona vie, neskúsená. Pritom ja som rada, že si niekto myslí, že som mladá, ale mám 36 rokov. Mali sme akože štátnych tajomníkov v tomto veku a neviem, či už nie aj ministrov na Slovensku v tomto veku. A treba si na to nejakým spôsobom zvyknúť. Nie je to ideálne samozrejme, ale proste je to svet, ktorý je. Mne pomáhalo to, že som vyše 12 rokov bola v tom verejnom živote, čiže už to, že prišla tá politika a že zase to trošku zintenzívnilo, tak ja som na to už bola pripravená a úprimne v niektorých bodoch som si myslela, že to bude horšie, ako to bolo. Že ja už som zase bola tak nastavená. A posledná vec, asi čo k tomu poviem, je, že stále si treba hovoriť, že to je niekoho názor
Otázne je, či to je vôbec niekedy názor, alebo problém je to troll. Že možná ten niekto možná i veľmi často neexistuje. No, takže to už je druhá vec, že vidíš tie kampane, keď jednoducho je tam 200 komentárov, všetky hovoria to isté, len sú tam iné niky, tak tiež sa netreba na to sústrediť. Ale ak by som mala poradiť úplne v úvode, asi by som sa nesústredila na čítanie komentárov, ani na nejakých bulvárnych médiách, na normálnych, tradičných médiách, na Facebookoch, neviem kde, lebo zo začiatku viem, že to môže dať človeka dole. A skôr by som sa sústredila na ten svoj výkon, možno si to pozrela inými očami, aká som bola, kde mám minusy, kde mám plusy. Čiže ako keby že zhodnotiť sa sama, ale nespoliehať sa na to hodnotenie iných. Ale fakt to je zvyk. Já musím říct, že s tebou částečně souhlasím, částečně s tebou nesouhlasím, a protože já si myslím, že to není normální, protože tyhle ty komentáře v běžném životě by spousta těch lidí do očí vůbec neřeklo. V běžném životě se slušně zdravíme, nekřičíme na sebe prostě na ulici, takže pro mě je vlastně problém to, že se to jakoby stává normou. My víme, že to je obrovská bariéra pro vstup žen do politiky a přesto všechno říkáme, no ono to tak je, musíte si na to zvyknout. A to si myslím, že značí takovou nějakou míru jakoby rezignace. A já na to nechci rezignovat. Když jsem měla předvolební meetingy, tak jsem vždycky toto téma otvírala. Říkám, plno té nenávisti a těch urážek ad hominem vlastně na těch sociálních sítích. To je prostě strašné. Přece ten váš profil je jak váš obývák. Někoho z prostého si do obýváku nepozvete. A divila by se, kolik lidí kývalo hlavou, že jim to vlastně taky vadí. Ta neexistence norem slušné komunikace na sociálních sítích. Já si myslím, že to je velký problém a že bychom neměli rezignovat a říkat, že to veřejné prostředí to nese. Já si myslím, že to je i částečně ta hybridní válka, kterou prostě vede Rusko v našem kybernetickém prostoru a s důvodem, anebo s cílem fakt jako odradit slušné lidi, kteří mají normální hodnoty, které by člověk měl mít. A já vždycky mluvím o tom, že pro ženy je strašně důležité rozlišovat mezi manipulativní kritikou a konstruktivní kritikou. A tuto ja ti len do toho, lebo ja úplne s tebou súhlasím, že nemôžeme povedať, že takto to je a takto to bude navždy. Ale za seba, a hovorím za seba, ja už po tých rokoch, mňa sa nedotkne sprostý hejt, ešte ktorý vyzerá ako troll, kde sú proste 4 vulgárne nadávky, kde to, čo hovorí, že v obýváku by ti niekto toto v živote... Mňa sa vždy vedel najviac dotknúť ten, ktorý bol slušný, dobre podaný, inteligentný, s fotkou. Občas som si dokonca s nejakým z tých ľudí aj písala. A toto pozor, toto sa dialo vždy. Len sme to nemali toľko, neboli sme tomu toľko vystavení na sociálnych sieťach, ale najmä ženy. Toto sa deje v práci, keď dostaneš napríklad nejaké zhodnotenie, ktoré nie je vždy fér, alebo nie je vždy dobré. Ja sama vidím, že ženy v mojom okolí majú častokrát problém so spätnou väzbou. Čiže ja hovorím o tom, že sprostý hejt nemá byť, áno, absolútne, ale že vyrovnať sa s tým, že ľudia ťa budú hodnotiť v tom verejnom živote, to je proste fakt. To a ak to nechceš, tak potom do toho verejného života nechoď. Ak to nezvládaš, tak to nechoď, lebo sa budeš trápiť. A ja poznám ľudí, ktorí na tomto skončili, lebo zistili, že to bolo, že to nedokážu. A k verejnému životu jednoducho zvýšená verejná pozornosť patrí. No a já se vrátím k té manipulativní a konstruktivní kritice. Ta manipulativní, to jsou ti trolové, to jsou ty urážky ad hominem, to jsou ty komentáře vzhledu. To člověk skutečně musí vytěsnit, na to nedbát, ale je velmi důležité, aby v té vlně té kritiky byl schopen najít tu konstruktivní kritiku, protože ta konstruktivní kritika je strašně důležitá, protože vede k dalšímu seberozvoji, vede k lepším výsledkům a to já mám vlastně pocit, že se přetavuje do celé té společnosti. Že my jsme úplně odvykli té konstruktivní kritice, že té manipulativní je tolik, že ta konstruktivní vlastně v té společnosti úplně zaniká. A proto mám pocit, že se občas točíme v kruhu a nejsme schopni vlastně toho nějakého společenského seberozvoje, právě protože nejsme schopni tady tu konstruktivní kritiku vyextrahovat z té vlny kritiky, která se na tu spoločnosť valí. Ale ja si myslím, že aj vedieť spracovať konštruktívnu kritiku je o tom, ako vnútorne si ty nastavená. Vieš, a ako ty vnútorne si veríš, že ja si preto myslím, že je v poriadku sa, nechcem povedať, že spochybňovať. Je to prirodzené, že sa človek spochybňuje. Niekto viac a niekto menej. Ja sa spochybňujem viac. A niekto vôbec. A ja som nedostala tento dar do života, aj keď neviem, či to je úplne dar, že je dobré vedieť sa pozrieť trošku zo začie a veľakrát vieš, ja to vidím na sebe, že najprv niekto niečo povie a mám takú plamennú reakciu vnútorne, že nie a to tak nie je. A len keď sa dvakrát vyspím, tak si poviem, že
Ale že trošku tam toho, trošku mal pravdu, hej, že trošku som bola zbytočne ostrá, alebo neviem aká, hej, že vedieť sa tak trošku spätne zhodnotiť, keď uplynú tie emócie, tak to je dôležité, si myslím, a to je dôležité najmä v tom verejnom živote, lebo potom to je to, čo ťa posilňuje, čo ťa robí odolnejšou už voči akejkoľvek hnusnej, manipulatívnej alebo konštruktívnej kritike, že ťa to nezloží proste na týždeň. Povedz mi prosím ťa ešte time management. To je niečo, čo súvisí trošku aj so sebarozvojom, lebo neviem, či máš čas na sebarozvoj pri tejto práci, ale možno to by mohlo ľuďom a mne osobně pomôcť. Že ako si rozděluješ čas, ako si stanovuješ priority? Já musím říct, že největší poučení z té prezidentské kampaně je to, že člověk musí mít čas sám pro sebe, protože to je čas, kdy může relaxovat, kdy si může třídit myšlenky, takže od prezidentské kampaně se tím řídím. A ten můj čas sama pro sebe je vždycky ráno, když brzo ráno vstanu a jdu běžet. Čo je brzo? Brzo v 6 ráno, o 5:30. Smutný príbeh? Já už jsem si zvykla, že mi to ani nepřipadá. A kedy chodíš spať potom? A chodím docela brzo, chodím mezi 10. a 11. Ne, už mám ten luxus, že mám starší děti, takže chodím mezi 10. a 11. a těch 7 hodin na ten spánek je úplně dostačující. No a tady se třeba hrozně liším od dalších lidí, kteří chodí běhat a třeba poslouchají u toho podcasty nebo poslouchají hudbu. Ne, já žádný podcast ani hudbu neposlouchám, protože to je takovej ten prostor pro můj mozek si v sobě všechno zpracovat, vyargumentovat, nachystat si třeba argumenty, když vím, že jdu do televizní debaty, tak já vždycky ty nejlepší argumenty nacházím na tom běhu, kdy si člověk jakoby tříbí mozek. Toto je pro mě strašně důležitý a pak máme takovou tradici s mužem, že vždycky, když přiletím zpátky, tak potom máme večery, kdy se koukáme třeba na seriály nebo na filmy. Takže ten čas tady opravdu velmi intenzivně člověk využívá od rána od 8 do 9 do 10 do večera. Myslíš v Evropském parlamentě? Myslím tady v Bruselu v Evropském parlamentě. To je ten time management, kdy občas v kalendáři se setkají 3 věci a člověk na všech 3 musí být, takže všude je 10 minut a je to úplně normální. Prostě tak to tady funguje, protože těch věcí je tolik, tak člověk musí být schopen a ten tým to umí vyextrahovat to, co je důležité, kde musí být, kde dává komentáře, připomínky nebo něco. No a potom ten čas v České republice, pokud třeba není týden v regionech, jako je příští týden, tak se opravdu snažím trávit s rodinou a snažíme se být intenzivně spolu. A musím říct, že jedna věc se změnila. Já jsem vždycky měla ráda hrozně velký přehled o tom, co bude dalších 14 dní a co bude za měsíc. To se velmi změnilo s příchodem do Evropského parlamentu. Já se vždycky dívám, co bude jeden týden, jak to vypadá ten týden a především mě zajímá, jak vypadá příští den. A myslím si, že to je nutný na to takhle nahlížet v rámci nějakého jako duševního zdraví. Takže já mám seznam, odškrtávám si v tom kalendáři elektronicky, co už jako všechno prostě proběhlo a člověk má takový pocit jako jednak, že má za sebou nějaký výsledek a za druhé mám pocit i té kontroly, toho time managementu, že to má jako člověk v rukou. Dobre, tak ja si teraz beriem z toho to, lebo ja som presne ten opačný typ, že ja aj keď sa idem prejsť, alebo niečo upratujem, alebo čo ja mám stále podcast v uchu, stále niečo počúvam, mám pocit, že musím mať tie informácie a musím vedieť. A že vlastne presne si to pomenovala, že nemám potom niekedy taký ten vypínací mozgový čas, kedy sa sústredíš len na to, ako ideš pôsobiť na druhý deň, alebo na ten konkrétny beh, alebo na čo. Že preto som ja mávala rada jogy a podobne, keď som na to ešte mala viac času a pilates, lebo jednoducho sa musíš sústrediť a pri tej joge o to viac, že spadneš, keď sa nesústredíš. Čiže sa musíš sústrediť na to, že spevňuješ, stojíš v tej stojke a nemôže ti začať hlava, lebo ja mám s týmto problém, že veľakrát mi tá hlava ide na všetky smery. Povedz mi ešte jednu vec, či vieš odporučiť nejakú knihu, nejaký kurz, niečo na osobný rozvoj pre tých, ktorí nás počúvajú. Jejda, tak to já jsem velmi špatný člověk na doporučení, to se spíš zeptám tebe, protože já žádného kouče nemám. Ani ja nemám kouča. Nemáš? Nie. Vieš, koho ja mám kouča? Môjho manžela. Vieš, aká je jeho taktika? Čím viac som ja zrútená, tým viac on je na mňa odporný.
kouče, který se mnou prochází životem a je to můj muž a má úplně stejnou retoriku. On má nikdy nepomojká, neľutuje. Já vždycky, když přijdu s něčím a vlastně bych chtěla politovat, tak se taky dozvím, a to jsi přece věděla, ne? Když se rozhodla. Co jsi čakala? Takže máme muže na stejné vlně, a tak možná se zeptáme někdy našich mužů, co by doporučili našim posluchačům. Musíme ich sem zavolať teda. A je pravda, že asi nejaké osobné kurzy koučov nemáme my, ale treba povedať, že ak niekto potrebuje, ja neviem, sa dobre porozprávať, tak navštíviť psychologa, psychologičku je. Ale samozřejmě teda skvěle. musím říct, že během prezidentské kampaně jsem samozřejmě kouče měla, protože to psychické a nervové vypětí bylo opravdu obrovské, tak to si vůbec nedovedu představit, jak bych tím bez kouče prošla. A pomohlo ti to? Myslím si, že ano, protože tam byl v prezidentské kampani největší problém, že skutečně to je úplně na doraz a ten čas člověk sám pro sebe si přesně utřídit ty myšlenky a říct si, kde stojím a tak, tam skoro není. A člověk potřebuje mít nějakou takovou kotvu a aspoň jednou za týden mít půl, 3/4 hodiny někoho, s kým může věci, které ho trápí, probrat. Dobre, a keď to nie je coach, tak možno aj nejaká blízka osoba, kamarátka, Presne kamarát. Dobre, budeme sa o tom ešte určite niekedy rozprávať. Veľmi ti držím palce, si veľmi inšpiratívna v týchto veciach, Veronika, takže ja ďakujem. taky. Ďakujeme, že ste nás počúvali. Toto bolo Duo z Bruselu.